Teď bychom se podívali na problematiku hodnocení efektivnosti investic. Budeme se zabývat tím, že když máme nějakou investici, tak se musíme taky zabývat tím, jestli tu investici provedeme nebo neprovedeme. A teď si k tomu uděláme takový úvod. Pojďme na to, hodnocení efektivnosti investic. O čem to je? Je to o tom, že musíme porovnávat kapitálové příjmy a kapitálové výdaje na investici. Takže kapitálové příjmy, které mi plynou z té investice, s kapitálovými výdaji, tedy to, co jsem na tu investici vydal. Když si to vezmeme, tak tady máme třeba nějakou továrnu, třeba na čokoládu, je to jako karlíková továrna na čokoládu, a teď jde o to, že já si chci jakouhle továrnu postavit. No a tak, abych ji mohl postavit, tak do toho musím investovat nějaký peníze. Musím zaplatit, řeknu třeba 2 miliony korun, aby tahle ta továrna vůbec vznikla. To znamená, to je kapitálový výdaj. Jo, řekněme 2 miliony korun. 2 miliony korun zaplatím a někdo mi tu továrnu postaví. Já pak budu vyrábět čokoládu, tu čokoládu budu prodávat, no a z toho mě jako majiteli poplynou kapitálové příjmy. To znamená, jsou to příjmy, které mi plynou z toho, že jsem tu investici provedl. Kapitálové příjmy. No a tady jde o to, že my pochopitelně porovnáváme to, co jsem zaplatil za tu investici, s tím, co mi ta investice přinese. To je základ hodnocení efektivnosti investic. Tohle to musíme tedy brát v úvahu. Jenže je tu takový malý problém. Tomu se říká rozpočtování. Jinak řečeno, rozpočtování je právě to, že musíme zjistit, jaký je ten kapitálový výdaj, to, co do té investice dám, a jaký je ten kapitálový příjem, nebo ty kapitálové příjmy, které z té investice poplynou. Tomu se říká tedy rozpočtování. A kapitálový výdaj, ano, KV, kapitálový výdaj, je jednorázový náklad na investici. Jinak řečeno, když jsem chtěl postavit tu továrnu za 2 miliony, tak jsem prostě vzal 2 miliony a dal jsem to na výstavbu továrny. To znamená, ty 2 miliony jsem dal teď, v tuhle chvíli. Jednorázový výdaj. Hotovo. Takže můžeme říct, k tomu asi žádná složitost. Jenže kapitálový příjem. Kapitálový příjem jsou nějaké, nebo kapitálové příjmy, KP, jsou nějaké roční příjmy. Co to znamená roční příjmy? No to znamená, že já postavím tu továrnu a pak první rok mi poplynou nějaké příjmy z prodeje té čokolády, další rok zase další příjmy, další rok zase další příjmy, jo, a tak dále, a tak dále. A ještě další, jo. Takže je ale problém, že ty příjmy mi plynou v jednotlivých letech, to není i teď, ale třeba za rok mi poplyne prvních 200 000 korun. Další rok další 200 000 korun, další rok další 200 000 korun a tak dále a tak dále. Když se tady vrátíme na ten předcházející obrázek, tak víme tomu, že první rok skutečně, až se ta továrna postaví, nevím, že to bude trvat rok, tak se začnou vyrábět ty čokolády, začne se to prodávat a poplyne mi z toho 200 000. Mně jako majiteli té čokoládovny. To je první rok. Druhý rok další 200 000. Třetí rok další 200 000. A tak dále, a tak dále. To znamená, ty příjmy jsou v čase. Což asi už tušíte, že pokud to hodnocení těch investic je o porovnávání těch kapitálových výdajů a kapitálových příjmů, tak to asi bude problém, protože kapitálový výdaj děláme teď hned okamžitě, ale kapitálový příjmy vyplynou v rámci několika let. Třeba 10 let, 20 let. Takže abychom to porovnali, tak tady už nám vzniká takový problém. Ale tím se budeme zabývat, jakým způsobem to vyřešit. Pro nás teda, co je důležité si hlavně uvědomit, kapitálový výdaj, jednorázová investice, vydám 2 miliony na továrnu, konec. Kapitálové příjmy plynou v čase. To je pro nás to nejdůležitější. A co je tedy výsledkem? Výsledkem je, že dejme tomu, že jsem tedy odhadl kapitálový výdaj a nějak jsem odhadl i ty kapitálové příjmy. Zatím neřešíme, jakým způsobem, jakým výpočty, tím se budeme zabývat později, ale dejme tomu, uznám kapitálový výdaj a znám kapitálové příjmy. OK. A tady tyhle dvě částky porovnám. To znamená, pokud mám jednu investici, řekněme investici A,
tak se rozhoduju, jestli tu investici A udělám. Pokud kapitálový výdaj na tu investici byly 2 miliony, ale vím, že třeba v průběhu dalších 25 let mi z toho popinou ty kapitálové příjmy pouze ve výši třeba řekněme 500 tisíc, no tak to asi není dobrá investice. Znamená se, že výsledkem bude, že tu investici neudělám. Nebo naopak, to může být tak, že jsem do té investice dal 2 miliony a v rámci třeba 20 let mi z toho popinou příjmy ve výši 10 milionů. Takže kapitálový příjem je větší než kapitálový výdaj, takže tu investici udělám. To znamená, když mám jednu investici, tak se zpravidla rozhodnu, jestli tu investici udělám nebo neudělám. Pokud mám více těch investic, to znamená ABC, tak se můžu na základě toho hodnocení rozhodovat, kterou z nich udělám. Dejme tomu, že všechny vyhovují například, to znamená všechny třeba budou, dejme tomu, ziskové, ale já musím vybrat jenom jednu z nich a vyberu třeba tu, ze které mi poplynou největší kapitálové příjmy, a třeba to bude to C, dejme tomu. Jinak řečeno, tady na tom chci jen ukázat, že buď, když máte jednu investici a tu hodnotíte, tak hodnotíte, jestli udělat nebo ne, nic víc. Pokud máte těch investičních variant více, tak hodnotíte, kterou z nich provedete. Tak, to znamená, o čem jsme se tady bavili? Bavili jsme se tedy o rozpočtování, že máme kapitálové příjmy, kapitálové výdaje a ty nějakým způsobem porovnáváme. A na základě toho rozhodneme, jestli investici uděláme nebo ne, po případě jakou tu investici uděláme, jestli investici A, B nebo C. Musíme taky ale brát v úvahu to, že se skutečně jedná o nějaké rozpočtování. To znamená, já třeba u těch kapitálových příjmů, a platí to ale i u toho kapitálového výdaje, tak tam může nastat ten problém, že já to nějakým způsobem teďkon plánuju. Snažím se to propočítat. Ještě jsem nic nekoupil, ještě jsem nikam neinvestoval. A pochopitelně ty čísla, se kterými budu kalkulovat, ty nemusí být úplně přesné. To znamená, musíme brát v úvahu to, že skutečně jsou to nějaké předpokládané údaje. To má ty údaje, těžko říct, jestli tamhle ta čokoláda nám je ten třetí rok skutečně přinese 200 tisíc. Může to být taky 250, ale taky třeba jenom 100 tisíc. S tímhle tím taky musíme trochu kalkulovat. Musíme brát hlavně v úvahu to, že ty údaje, na základě kterých to hodnotíme, tak nemusí být úplně přesné. Jedná se tedy skutečně o předpokládané údaje. A to musíme mít skutečně na mysli.